Zastavím a vrátim vás na konci školního roku. Jak mali? Kolik vám je? Co to bude, kluci? Stala sa nám taká divná vec, každý se tu pomalu stáva i letou. Chtěl jsem to psát na rození na Markeca, ale musím to vzít jinou stranou, protože kdo se stane i letou během koncertu, tomu budu po koncertu. Ať na to nikdy nezapomenem, užijeme si tu skvělou oslavu, že jsme tu spolu a já po tu plavu. Ve pěku mě točí oky na podňaky, bude to na internetu. Tobě přeju, tobě taky jaj, to mě je tu. Zlobte se, promiňte to. Co se stane tu, zůstane tu. Zahráme vám teď depresivní smutnou písničku i to pacne. Ivetko, všechno nejlepší. Jo, v pohodě. Ivetko, všechno nejlepší, ať už si kdokoliv. Prosím vás, my vám teď zahráme písničku. Dneska znova se mě připomněla, proč jsem jí psal a kde jsem jí psal. My jsme sem jeli asi 12 hodin. Po naší nejoblíbenější dálnici nejede jedna. Fantazie, člověk stráví spoustu času s přáteli. No, je to taky taková vibrační povouka. To ani kolikrát nejsou přátelé. No, právě, ale z toho důvodu. No, přátelé, no, ale jako takhle, pojďme si jako, s někým musíte. Ta píseň má dedukativní charakter, učí mnoho mladých lidí, naučila písmeno R. Můžete se přidat, ale nemusíte. Někdo hráčí kráčet v brnění, má na něm rádoby R. Když není uhozen... Nepodporujte ho! Rozházen. Už jste se zvlášli. Vždyť je to alkoholik, pro boha! Tak ten si fíká o malio. Díky, Jirko, moc hezký. Tak, prosím tě, Jirko, holky ti dávaj kapesník, nebo je to bílá vlajka, že už chtějí dezertovat, zmizet. Moudrý král, princezním bratranec, když dává svůj ochranka! Kecer. Ochranka, mě je jedno, že je od nás. To dál nesnesu a pachnu dlesu. Žádný ženich nemá R. Kdo nemá R, ztratí charakter. Přátelé, kdo přišel na kulturu, tak ten asi lituje teď každé koruny. Tady je to zatím kultura. Tak. A zpátky na zem nohama, i vy, mistře, tak se vysmrkej, Jirko. My se odsaď nedostaneme. No, ale ta písnička
Už nic nedávej, prosím tě, to stejně nebude. Pojď, jako, tak počkej, teď my se posuneme malinko dramaturgicky dále. Už jsme se vlastně mohli posunout. Mohli, ale ty jsi začal. Jak kdyby jsme byli někde na dětském bále tady pro děti, a to jsou všecko platící lidi, čekající na hity. Já bych se chtěl všem marně platícím divákům teda omluvit. Že se nestydíte, takhle ho v tom nechat vymáchat. I ten člověk se na sebe ráno nebude chtít podívat. Jak se to, mě to je jedno, mě to je jedno. Počkejte, tohle bude taky dobré. Já nejsem jako naštvaný, já jsem spíš zklamaný. No, já se ti omlouvám, kamaráde, ale když oni jsou tak bezvadní, víš? Jo. A i holky tam jsou. A normálně mu můžete dát i tečku, je to jedno, už teď už mu to je. Holky tam jsou a no, holky tam jsou taky, Jirko, to víš. Já bych chtěl jet na 14 dní do Jirkovy hlavy, tam je pohoda úplná. Já jako na dovolenou hezký, ale bydlet byste tam nechtěli, že tam za 9.